Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a toto video není ze žádné hry, ono by bylo ze Star Stable, ale Star Stable se mi nějak zblblo, takže dneska se mi Adele Games, neboli Zoe Shipfoot, zeptala, jak dělám miniaturu. Já si s ní tady povídám, takže můžeš klidně i pozdravit, je to na tobě. Ahoj všichni, já vás zdravím. OK, no tak první, já si najedu takhle sem, kde mám tady různý soubory, že jo, i když to není úplně můj počítač, ale prostě tady máme založený složky. Tady si najedu do obrázku a tady si třeba vyberu, třeba si tady sedu dolů a vyberu si třeba tento obrázek. Mně se to hodí takhle do malování a tady můžu třeba psát třeba hodně, třeba tam napíšu, jak dělám miniaturu. Jo, takže já to teďka pokazala, takže já to teďka chvíli stopnu. Tak, já jsem si to tady takhle stáhla. Tady mám různý, jak si to dát velký, třeba si dám 100, jo. No tak, teď jsem dala 1000, ale tak. To mám teda takhle a potom tady mám vložit z a tady si můžu vybrat různý obrázek. Ještě ta miniatura musí být do 2 MB, jakoby megabajtů, nebo jak se to říká, nevím. A tam si třeba dám fotky z Pandorie, jo, protože to se mi strašně, teď se mi to poštvalo. Protože, ale ne. Co se mi to tu stalo? Co to vidíme, bystré oči? Takže já jsem zpátky, ale mně to teď nějak nefunguje. OK, dám nějaký, jo, asi to musí být, jo, jasně. Ach jo, musí to být JPG u mě, protože třeba tohle, jo. No a jako tohle už jde, jo. A to si dám třeba takhle jako dolů, takhle pod to. A jako můžu si tady mám kolečko, takže, počkat. Takže tady mám srdíčko, takže si tady můžu králíčka a u mý panenku udělat srdíčko, můžu tu cokoliv, můžu u korála udělat buvlinu, jak něco říká, jo. Tuto aplikaci... Můžu třeba u korála udělat hvězdičky. Ale prostě ta miniatura musí být do 2 megabajtů, jo. Tak, jako další tady mám třeba obrys, bez obrizu, prostě, wow. Co tu ještě tak máme? Máme tady různé barvičky, můžu si tady cokoliv kreslit, různý čmáry. Můžu si tady dělat cokoliv, můžu tady nakreslit další srdíčka, můžu tu cokoliv dělat. Tohle jsem nechtěla. Můžu sem přidávat i různé obrázky. Různé obrázky. Co tu ještě můžu? Můžu tady dělat. Tady si udělám třeba rovnou hej. Já řekla, že si udělám rovnou čáru. Hej, jak to, že to nechce fungovat? Co je to za blbost zase? No nic, nějak se mi to zblblo, to teď neřešte. Nějak se mi to fakt zblblo. Tohle funguje normálně, jo. Tak když teď... Hele, tak tohle už taky funguje. A můžu třeba, tady mám lupu a můžu si tady třeba přiblížit a na té ohlávce si třeba můžu dodělat různý dekoračky. Třeba tady můžu jet červenou a prostě takhle
jet, teď přeškrtnout tu hvězdičku, protože se mi třeba nelíbí ta její barva. I když ona je teďka žlutá a teď ji barvím do červena, ale to si nevšímejte. No a vodní můžu jet až tady takhle, jo. A prostě když to oddálím, tady tím, tak prostě mám červenou hvězdičku a je to hustý. Jo, kdybyste tady něco slyšeli, tak si moc omlouvám, ale hej, a tohle nějak, já vím co. Já tady měla bez obrysů, takže jsem dala plnou barvu a už to normálně dělá. Takže vám ukážu to, co jsem chtěla. Takže si tady můžu udělat čáru a můžu ji tady takhle třeba prohnout, jo, jakkoliv, jo. Můžu cokoliv tady vlastně dělat. Akorát u mě jako neplatí, jsem nechtěla. U mě třeba neplatí, že si tady, to bych to úplně skanila, že si tady dám jakoby normálně že si tady dám nějaký obrázek, ale někdy se mi to i překreje, jo. Ale tak, chápete mě asi. Tak, jasně, tohle jsem jako odflákla hodně, protože můžu tady si třeba můžu vybrat obdélně a prostě tohle prostě vyjmout. Mám tady bílou plochu, do které třeba můžu kreslit srdíčka normálně, jo, srdíčka. Tady takhle, jo, nebo blesky, jo. Nebo hvězdičky, jo. Nebo tady šipku nahoru. Můžu tu dělat prakticky cokoliv, ale vždycky se to musí vejít do těch 1,3 MB. Takže já tohle všechno vrátím. Oj! Nechci sem tenhle obrázek. Tak. A udělám tady jedno velký srdíčko, protože proč ne, že jo? A musí tam být korál, i můj Bunny, i moje postavička. Tak. No a potom si tam tady soubor uložit jako... Tady si to nějak pojmenuju, třeba Star Stable, OF Rare, no prostě co chci, hlavně, že si to uložím. No a pak toto můžu vypnout, až jo mám z brusu novou miniaturu. No. Tak, nebo tady mám fotku s klubem. A můžu jim to třeba přidělat tady na tohle andala, tady na tohle. Když si to přiblížím, tak on je takovej nudnej. Tak si řeknu, OK, tak tady kolem těch vezmu si štěteček a normálně tady udělám bílý ťupky, jo. A takhle jsem upravovala i Ailu, jo. Já vám ji, jestli ji najdu, tak vám ji i ukážu. Já nevím, kde to teďka bylo. Že by tady? Jo. Teď jsem si naopak vzala modrou barvičku a teď jsem ji takhle udělala kolem očička to. Ťupky. Normálně modrý, asi touhle. Ťupky. No, na videu uvidíš, Ady. A můžu jít tady jako, i tým holčičce můžu dát jako prostě tady můžu nakreslit fousy, jakýkoliv, jo. Třeba červený, jo. Nebo světle hnědý, jo. No a pak, když se vám nelíbí tato vybraná barva, tak si dáte upravit barvy a tady máte všechny barvy a můžete si tady vyrobit, třeba já si dám teďka takovouhle, dám si ji tmavší a přidat do vlastních barev, OK, mám ji tady a jdu prostě mý postavičce udělat fousy, jo, normální. Takhle si vezmu tu barvu, teď si překliknu a takhle jako dělám. Tak. No a to by pro dnešní video asi